tentokrát si dáte do těla s 21. základnou taktického letectva v Čáslavi. Doba není jednoduchá a proto jsme na cvičení pozvali kolegy z letiště. Ahoj, já jsem Maxim, jsem místní kaplán a jestli jste po víkendu tak studí jako já, tak s tím jdeme něco udělat. Jsme v tom společně.